V hierarchii stvoření sídlím nadevším já, absolutní stvořitel Pán Ježíš Kristus, absolutně inteligentní, tvůrčí, milující, starostlivý a mocný. Správně mě vnímejte jako oboupohlavní bytost, která zažívá sama sebe v nekonečných variacích života skrze vás, vznikají nové a nové sebeuvědomělé, sentientní bytosti, které se při svém stvoření nachází na nejmenším stupni duchovního rozvoje, aby stoupaly neustále se přibližujíc absolutnímu stavu. První relativní bytosti jsem stvořil a v jednom bodě, kdy ještě neexistovaly přírodní světy multivesmíru. Tyto duše se nazývají Boží prvorozenci a jsou na vrcholu pomyslné pyramidy nade všemi. Ještě je nutno zmínit, že nad pyramidou a kolem ní se rozprostírám já, jelikož mimo mne není nic, co by existovalo, protože jsem nekonečný, nekonečná. Ve velmi zjednodušeném jazyce pro lidské bytosti vysvětlím další cyklus tvoření bytostí. Pod prvorozenci se nacházejí další a další obyvatelé multivesmíru. Pro vás je důležité vědět, že archandělé stojí mezi prvorozenci a anděli po andělech, jež představují další nesčetné entity širé existence. Se v další úrovni nachází lidské bytosti. Čím vyšší vibrace lásky bytost má, tím více pomáhá ostatním a méně myslí na svůj prospěch. Nejvyspělejší relativní entity slouží spolu se mnou všem bez rozdílu. Archanděle se angažují na záchraně lidstva a jsou prodlouženou rukou prvorozenců. Anděle a lidé jsou přímou spřízněnou skupinovou rodinou lidstva, platí jen pro anděly pohybující se v tomto hmotném vesmíru, kde se lidstvo nachází. Výše postavení slouží méně postaveným. Nikoli naopak, jako je to v negativním stavu, kde v peklech musí nejníže postavení sloužit nejvýše postaveným. V každém případě všichni přísluhovači negativního stavu slouží úzké skupině ryze negativních bytostí plazího původu, které nazýváme pseudotvůrci. Ti svazují a vykořisťují všechny, kdo jsou v jejich sféře vlivu. I vy můžete poznat, do jaké míry jste duchovně rozvinuti, když myslíte na pomoc druhým a méně na sebe a na potřeby svého ega, tak jste na dobré cestě. Inkarnované bytosti z pozitivního stavu z páté a vyšších dimenzí, rovná se andělé, se obětovávají pro dosud spící a ovládané lidi, rovná se praví ličtí tvorové plus inkarnované bytosti z negativního stavu. Aby nemuseli nevědomě trpět nejen oni, ale i celý multivesmír pozitivního stavu, jehož obyvatele negativní stav nepřímo ovlivňuje. V neposlední řadě jsou v lidských tělech přítomní i mistři a již zmínění archandělé, aby se stvořitelem Pánem Ježíšem Kristem, který je rovněž v lidském, tentokrát ženském, těle přítomen zde, vyvedli část lidstva do nebe a později i ukončili tento časový cyklus, kdy bude po manifestování života bez Boha zlými lidmi a pseudotvůrci odpovězeno na kdysi položenou otázku. Snažte se v dobrém srdci pomáhat ostatním, neboť tím pomáháte i sobě, váš Pán Ježíš Kristus.